I na Štědrý den jsou připraveny televizní noviny. Pěkný podvečer. Jsme rádi, že jste i tento sváteční den s námi. Dobrý večer. Štědrý den tráví lidé nejrůznějším způsobem. My jsme proto vyslali naše štáby, aby zjistili, čím si lidé čekání na Ježíška krátí nejčastěji. A tak jsme se dostali do kostela, do přírody, do zoologické zahrady a také mezi otužilce. Koledy, vůně rybí polévky, návštěva kostela, vánoční přání. Kdyby se sváteční atmosféra dala krájet, na každého by vyšla velká porce. Abychom slyšeli koledy a trochu si udělali vánoční pohodu už hnedka od rána. Největším dárkem na Štědrý den byla pro Jolanu a Blažeje Ambroskově jejich vlastní svatba pod velkým vánočním stromkem v centru Znojma. Je to hezký. Říkali jsme, bude to jeden velký dárek. Bezvadný nápad. Šťastné a veselé. Staroměstské náměstí v centru Prahy provoněla rybí polévka. Rozdávala se zdarma. To je tradice, která prostě k Praze patří. Pražané si na ní zvykli. Dobrá. Mě to teda ale valí do očí. Co ještě máte? Ty svátky. Stěžovat si nemohli ani orangutáni Ústecké zoo. Jsme si připravili i nadílku pro naše zvířata. Odpoledne se vyrazilo na procházky hřbitovy, vodu zkusili otužilci a ryby berou. Každou hodinku jedna. Po třetí odpoledne je už ale nejvyšší čas začít s přípravami Štědrého večera. Teď jsem dozdobila stromeček vánoční, už mám obaleného kapra, nachystaný bramborový salát. Na poslední chvilku jsem ozdobila stromeček. To je nějaká na vysílačku. Malou vápko. Vánoční přání už zítra vystřídají rodinné návštěvy a výlety. Krajské štáby a Adam Halmoši, Televize Nová. Krajské štáby a Adam Halmoši, Televize Nová.